zdravím vás. Momentálně se nacházíme v Londýně v Anglii, protože dneska večer hraju v Pače na 9. narozeninách Pači. Teďka s klukama tady samozřejmě děláme fotky a videa pro vás a teď se momentálně nacházíme u parlamentu, Houses of Parliament v Londýně, kde se domlouvají všechny ty důležité věci v Anglii. A jestli jste viděli Sherlock Holmes film, tak z toho posledního okna na začátku skákal do vody. Samozřejmě byl asi dabler. A hned vedle toho samozřejmě je slavný Big Ben. To je ve své podstatě Londýn a my se za chvilinku budeme přesouvat na Tower Bridge, kde vám uděláme další movie, další fotky a potom už pomalinku pojedeme se nachystat do klubu. Takže pokračujeme. Nacházíme se na slibovaném mostě, to je ten slavný londýnský most. Tady ta vlastně část se zvedá, když projedou velké lodi, to je ta část, jak se to zvedne nahoru a dolů. Nahoře vlastně, jestli jste viděli film Sherlock Holmes, jak jsme o něm mluvili, tak tam nahoře se na něm mlátí, tam je to rozestavené, oni se na tom řežou a pak z toho padají, jde si, co si doporučuji, ten film si půjčte. Schluje se k tomu, že pojedeme pomalinku na hotel, dáme si sprchu, převlečeme se a máme být kolem 10. hodiny ve White House klubu, kde hrajou jako první set do 12. a pak máme hodinu na to, aby jsme přijeli do Pači, kde začínám na hlavní stage od 1 hodiny do 3.